Takže tady máme domácí bowling. Můžete si tady zajít. Je to docela pohoda. Takový trošku amatérský bowling, ale docela se hodí. Můžete si třeba hodit něco. Je označen značkama, takže to je docela spravedlivý. No, ale dobré docela. Můžete si vybrat, jaký chcete balon. Třeba obří žlutý. Nebo takovou zeměkouli. Něco ti možná zahrnete. No, pak jsou ještě na výběr nějaké tenisáky a ještě jeden takový zvláštní.